A teď bych chtěl požádat dalšího přednášejícího o další prezentaci. Tím přednášejícím bude ten projekt prezentovaný se týká právě silničního projektu opravy silnic a rozšíření silnice o další jízdní pruhy a dozvíme se více během prezentace. Ano, dobré odpoledne. Je pro mě potěšením, že vám mohu něco říci o projektu A8 v Německu. Jak Tomáš už uvedl, já nejsem jenom projektový manažer společnosti Strabag, ale jsem také generální ředitel společnosti Pansuevia, která byla založena jako společnost zvláštního určení. Je to společný podnik založený se společností Strabag. Já jsem tomu projektu věnoval velkou podstatnou část svého života, takže vám jistě mohu moci k němu poskytnout podrobné informace, ale chtěl bych se zaměřit na to nejdůležitější, na nejdůležitější problémy, se kterými jsme se v posledních letech potýkali. Doufám, že budou relevantní také pro vaše projekty, které chystáte v České republice. Zaprvé bych vám chtěl dát základní kontext o tom, kde se ten projekt realizuje. Pro ty z vás, kteří neznají silniční síť německou, tak A8 dálnice je jednou z hlavních spojnic na jihu Německa a probíhá od hranic Lucemburska přes města jako je Karlsruhe, Stuttgart, potom do Mnichova a končí u hranic s Rakouskem u Salzburgu. Ten segment, na který se zaměřoval náš projekt, je tady zvýrazněn na mapce, nachází se v Bavorsku. Kromě 2 kilometrů se celý ten projekt nachází tedy v Bavorsku a potom ještě v Baden-Württembersku jsou další dva kilometry. Provoz průměrný je 60 tisíc vozidel, ve špičkách to může být až 90 tisíc vozidel za den, který pod této dálnici projede. Je to v zásadě přímé spojení mezi ekonomicky nejaktivnějšími státy v Německu, Bavorsku a Baden-Württembersko a taky mezi Mnichovem a Stuttgartem, což jsou hlavní města těchto spolkových zemí. Tady je krátký přehled základní informace o rozsahu té koncesní smlouvy. Poskytovatel nebo zadavatel, to je Spolková republika Německo, kterou zastupuje místní ředitelství silnic a dálnic, které má na starost jih Německa. My jsme tedy společnost Strabag společně s dalším partnerem založili společnost zvláštního určení. Založili to teda, ta společnost se nazývá Pansuevia a vlastně je to vlastně, ten název byl vybrán tak, aby ilustroval povahu toho projektu. Rozsah toho projektu je takzvaný, je to model modelu A, což znamenuje projektování, výstavbu, financování, provoz a údržbu. Je to úsek tedy mezi Ulmem a Augsburgem. Doba projektu je 30 let, z toho 4,5 roku připadá na výstavbu. A nyní trošku složitější část. Celkově ta koncesní smlouva pokrývá 57 kilometrů, z toho 16 už rozšířil stát předtím, než jsme převzali tento projekt a 41 kilometrů sítě jsme museli rozšířit přidáním dalšího jízdního pruhu, tedy rozšířit ze 2 jízdních pruhů na 3. To může vypadat jako poměrně jednoduchá věc. Tady vidíte ilustrační obrázky toho, jaké změny se tam prováděly, ale já
později zmínil, že to bylo poměrně náročné, protože všechno probíhalo za provozu. Používali jsme tedy model A a tento projekt byl součástí té druhé várky PPP projektu, které probíhají v Německu. Byl to také jeden z posledních projektů, kde bylo používáno to stínové mýto, které vlastně spoplatňovalo těžká vozidla, která používaly tuto část dálniční sítě. Já nebudu zabíhat do těch konkrétních mechanismů platebních, ale vlastně jsme dostávali zaplaceno za jeden kilometr, který ujede nákladní vůz po té síti, po tom segmentu. Potom ještě několik slov, které se týkají toho rozšíření. Říkal jsem, došlo k rozšíření o jeden jízdní pruh. Jak vidíte, u té původní dálnici nebyl žádný nouzový odstavný pruh, protože ta dálnice byla poměrně stará a už neodpovídala stávajícím standardům, především s ohledem na to, jak důležité regiony tato silnice spojovala. Ta dálnice spojovala, tam docházelo k neustálým zácpám, jakmile se vyskytl jakýkoliv problém, také tam byly některé úseky, které měly příliš velké stoupání, takže zpomalovaly dopravu, takže tato dálnice byla prakticky neustále zacpaná. Na této dálnici dokonce byla zavedena omezená rychlost, což samozřejmě veřejnost vnímala velice negativně, protože jinak nejsou rychlostní limity stanovené na německých dálnicích, takže to byly důvody, proč bylo potřeba zvýšit kapacitu té dálnice. Něco k harmonogramu prací. Ten projekt byl zahájen zhruba před 10 lety. V roce 2009 byla vydána zadávací dokumentace a ke konci roku před 9 lety jsme obdrželi první nabídku, což je v Německu obvykle fáze. U nás to funguje tak, že se například nejdříve probíhá ta prekvalifikační fáze a pak jsou vybráni dva uchazeči. Poté, co tady byla obdržena nejlepší nabídka, bylo vytvořeno konsorcium, uzavřena smlouva, došlo k finančnímu uzavření smlouvy a samotná koncese byla zahájena od 1. června. Ta prodleva tam sloužila k tomu do 1. října, kdy skutečně mělo začít se pracovat. Ta sloužila k tomu, aby členové konsorcia se mohli organizačně připravit. Poté následují 4,5 roku někdy obtížné výstavby, nicméně dnes už můžeme říct, že se nám to podařilo dokonce o něco dříve, než byl plán. Původně to mělo být dokončeno do konce září a o několik dní dříve se podařilo skutečně to dokončit. Do roku 2016 jsme měli dokončit krajinářské úpravy, a aby mohlo dojít i k finančnímu uzavření celé transakce. Celý ten projekt se pochopitelně vyvíjí. Ta společnost zvláštního určení funguje těch 7-8 let. A v této chvíli došlo k drobné úpravě struktury akcionářů. Koncese vyprší na konci května 2041, čili to konsorcium bude fungovat až do té doby. Tady vidíte standardní strukturu, která v obvykle Německu funguje. Ve středu je to SPV. Ta společnost, která je právnickou osobou zcela samostatnou. Akcionáři se shodným podílem 50% jsou
Hochtief a Strabag a stejně tak ta společnost Pensuje a Servis, která bude fungovat pro údržbu. Finanční možná si vzpomenete, že v roce 2011 po krizi nebylo vždy jednoduché získat financování od finančních ústavů. Banky byly poměrně nervózní, pokud se po nich chtěli větší půjčky, zejména na infrastrukturní projekty. Takže financování jsme samozřejmě měli uzavřené v první fázi, nicméně v roce 2016 jsme financování přehodnotili a reorganizovali, získali jsme spolupráci EIB, získali jsme zvláštní produkt pro refinancování tohoto projektu a důvodem těch posledních změn té změny akcionářské struktury byla skutečnost, že Strabag převzal celou tu SPV. V Německu je poměrně běžné, že zadavatel zastřešuje získávání veškerých povolení, čili zařizuje a zajišťuje to, aby ta stavba mohla legálně proběhnout. SPV, čili to konsorcium, přebírá zodpovědnost za podrobný projektový návrh a za realizaci. Odpovědnost za případné znečištění či historické zátěže zůstává také u toho veřejného zadavatele. V tomto případě SPV převzal odpovědnost za stav stávající silnice. To bylo 16 kilometrů dálnice, která už fungovala, byla v nějakém stavu. Pak jsou tu rizika výkopových prací, rizika související s dokončením, s tou základní těžkou údržbou, běžnou údržbou a provozem, s dalším rozvojem dopravy i financování. A několik podrobnějších informací o tom, co ta výstavba obnášela. 1,2 milionu metrů čtverečních silničního povrchu, což je 120 fotbalových hřišť. Přesunuli jsme 4,2 milionu kubických metrů zeminy. Tak si představte, kolik to bylo nákladních aut. Zajímavé může být také to, že jsme postavili 76 mostů, 38 nádrží pro bezpečnostní účely. Na stavbě pracovalo až 600 lidí denně. A jedním z důvodů bylo to, že jsme museli stavět dálnici při provozu. Využívali jsme metodu, kterou možná znáte. To znamená, že jsme v první fázi postavili polovinu nové dálnice se třemi pruhy a odstavným pruhem vedle stávající dálnice. Tu vidíte tady na snímku. A ve druhé fázi, vzhledem k některým omezením, která na nás kladla celá ta délka toho úseku ve výstavbě, tak jsme ve třech úsecích převedli dopravu na tu novou dálnici. Zcela jsme rozbourali tu starou dálnici a pak probíhala výstavba té nové. To bylo až do září 2014, kdy začala ta fáze 3. Technické
žádné zásadní technické potíže se tady nevyskytovaly, žádné složité mosty nebo něco podobného. Takže největší potíží skutečně byla ta logistika, to znamená jednak pohyb té těžké techniky a výstavba za provozu v bezprostřední blízkosti fungující dálnici. 50 nákladních vozidel projíždělo permanentně podél fungující dálnice. V podstatě každý kubický metr z dálnice se musel někam převést. Pokud jde o provoz, převzali jsme v podstatě všechno, co je na německých dálnicích potřeba. To znamená opravy drobných závad, péče o zeleň, což vypadá jednoduše, ale toho travního porostu je tam množství. Běžná údržba, to znamená, že musíme pečovat o veškeré značení, úklid, a to zahrnuje pochopitelně i zimní údržbu. A další služby zahrnují i každodenní sledování, průběžné sledování a hlášení závad. Ta základní údržba se týká zejména těch 16 kilometrů dálnice, už existující dálnice, kterou jsme převzali. Museli jsme posoudit její stav a následně zajistit její údržbu při provozu. Pochopitelně jsme měli povinnost zachovat v každém momentu ty tři jízdní pruhy. Jeden pruh jsme mohli ubrat pouze v noci, a to bylo sankcionováno, pokud bychom to nedodrželi, takže i to na nás kladlo velké nároky na logistickou organizaci. Doufám, že touto prezentací jsem pokryl některá témata, která mohou být pro vás zajímavá. Na té stránce Pan Sojevije najdete i krátké video. Podívejte se na něj a pochopitelně vám rád zodpovím i vaše dotazy. Děkuji vám. Christiane, když se podíváme zpět ještě na součást toho projektu, tam šlo o modernizaci stávajícího úseku dálnice. Když se podíváme na tu tabulku těch rizik, tak vy jste převzali veškerá rizika za stav té stávající silnice i za to podloží. Jakým způsobem jste to dělali? Když renovujete silnici, tak jste kompletně zrušili tu původní silnici, veškeré podloží, tu spodní stavbu a začali jste úplně znovu? Na těch 42 kilometrech, ano, tam jsme tu celou původní stavbu zrušili, museli jsme provést samozřejmě měření, ale v zásadě tam bylo jasné, že musíme postupovat tímto způsobem, takže výsledkem byla kompletně nová dálnice ve stejné trase, jen dvakrát širší. Tam, kde šlo o renovaci té existující dálnice, tam to se nejednalo o beton, ale o asfalt. Museli jsme se rozhodnout, jakým způsobem to ošetřit už v té nabídkové fázi. Výhodou německého modelu je, že na závěr tam zůstanou jen dva uchazeči. Měli jsme k dispozici určité informace, museli jsme si je samozřejmě ověřit. To jsme si udělali v podstatě sami. A ukázalo se nakonec, že ta naše měření a ten náš posudek byl správný, že skutečně jsme to odhadli správně, ale nemusí to tak vždycky dopadnout.
Já mám otázku, která by mohla být zajímavá pro naše posluchače, a to se týká získávání povolení. Vy jste říkal, že veškerá povolení byla zajišťována veřejným partnerem. Jak se nakládá se změnami v průběhu plánování, které by teoreticky mohly vyústit ve změnu podmínek toho povolení? Ten veřejný zadavatel vycházel ze referenčního projektu při vystavování toho povolení. Může se stát, že v průběhu samotné výstavby nebo realizace se dojde k závěru, že něco, co v tom referenčním projektu bylo nějakým způsobem vyprojektováno, nebude fungovat, ale ty odchylky byly velmi malé. A je právě na tom veřejném zadavateli, aby toto posoudil v průběhu vydávání povolení. My jsme zažili velice vstřícnou spolupráci v tomto smyslu.